Halo, halo, zdravím do Paříže Petru Kvitovou. Ahoj Petro, slyšíme se? Ahoj Kájo, slyším. Tak kde pak jsem tě zastihl? Prosím tě, zrovna jsme doobědvali a budu čekat teď na trénink za nějakou hoďku a půl. Dobrou chuť. První otázka, před chvilkou bylo vylosováno, australská juniorka Bartyová. Co to pro tebe znamená? Hrála jsi s ní někdy? Tak já bohužel tuto holku neznám, je určitě mladá, myslím si, že vyhrála nějaké Grand Slam juniorské, takže určitě talentovaná bude a samozřejmě já jsem s ní nikdy nehrála, takže co hraje, to netuším, ale třeba ji bude znát trenér. Je to pro tebe výhoda nebo nevýhoda nastoupit v prvním kole s někým, koho neznáš a s kým jsi nikdy nehrála? No, tak to je hrozně těžké asi říct, no. Ono je to nepříjemné, když nevíte, co ta holka umí a co ne, a musíte to poznat z toho zápasu, takže je to, samozřejmě to záleží, ta holka může hrát taky hodně dobře, protože nemá co ztratit a může prostě hrát ten svůj nejlepší level a bude to určitě nepříjemný zápas. Ale ty si tak dlouho nehrála, jak si těšíš zase po delší době na opravdový zápas, navíc na druhém Grand Slamu letošního roku? Tak já musím říct, že zdravotně se cítím určitě lépe než předtím a můžu naplno trénovat a na ten druhý Grand Slam v roku se samozřejmě těším a mám to tady hrozně ráda, je to Antuka. Opravdu na ten zápas, který budu hrát, se moc těším a doufám, že to teda i vyjde. Tak ty už to pověděla, ale pro jistotu ještě jednou ta otázka míří k tvému zdravotnímu stavu. Ty jsi měla problémy s břišním svalem, měla si týden na to, aby si se dala do pořádku, aby si začala trénovat, takže je to lepší a jak se teď cítíš? Jak už jsem říkala, tak je to mnohem lepší, než když jsem hrála vlastně v Římě a od té doby se to dalo hodně dokupy, takže už můžu i servírovat naplno a samozřejmě se snažím se dostat do té pohody. Tak ať jsi v té pohodě, ať máme co nejvíc pařížských rozhovorů po vyhraných zápasech. Já myslím, že jménem všech fanoušků ti můžu popřát hodně štěstí a ať to v Paříži vyjde. Hezký den a děkuju, mějte pěkně.